Ahoj. Hele, chodí tady někomu spamy? Nikomu nechodí spamy? Máte někdo e-mail vůbec? Má e-mail. A chodí vám spamy? Chodí spamy. Mně chodí každý den 20 spamů a já to nenávidím. Mně jako nevadí, když přijde e-mail typu enlarge your penis. To se aspoň člověk nad tím zamyslí, jo, ale mně vadí, když přijde něco, co je vyloženě hloupý. Nedá se tomu říct jinak než hloupost. A všechny ty e-maily se z vás snaží vytáhnout peníze. Jo, přijde mi e-mail. Dobrý den, můj kamarád je černoch v Africe a potřebuje si u nás nutně založit novou společnost, ale bohužel jako cizinec nemůže. Tak se na vás obracím s žádostí o pomoc. Cože? Nebo malý Manoj se narodil v Indii do chudé rodiny a je tuze nemocný. Má 7 hlav a potřebuje urychleně operaci nebo umře. No, teď je tam fotka, aby vás dojali. Malý, snědý, 7hlavý Manoj. Bohužel je operace velmi nákladná a malý Manoj si ji nemůže dovolit. Prosím, jestli můžete, pomožte. A teď je tam číslo konta. A já vám něco řeknu, vy když tam pošlete peníze, tak někde v Indii, ani ne v Indii, někde v Rumunsku, sedí nějaký tlustý, chlupatý frajer nebo frajerka, která vůbec nevypadá jako malý snědý Manoj. A jenom inkasuje. Nebo chodí takový ty e-maily na principu letadlo, kde jako se to tváří, že to vůbec letadlo není, pak vám to dá takhle pokyny, jako co máte dělat, kolika lidem to máte poslat, pokud možno všem a ještě víc, než co máte v adresáři. A nakonec vám to řekne, že když to uděláte, tak vyhrajete 1 000 000 a budete do smrti šťastný. A když to neuděláte a nepošlete to všem těm lidem, kterým máte, nebo to dokonce smažete, tak se vám začnou dít hrozný věci. Jo. Tohle to vám upadne, přejede vás tyrák, jo. No a mně přišel předevčírem takový jeden spam, nebo on to ani není spam, je to taková ta zprávička, která vám změní život. A já jsem si to vzal sebou. Vážený kolego, příteli, je tu nová, velmi zajímavá hra a já pevně věřím, že ji nepřerušíš. To je důležitý asi to nepřerušovat. Funguje na principu letadlo. To se mi líbí, že se to vlastně přizná na začátku hned, vám to řekne, že jako je to na principu letadlo. Fakt to funguje, můžeš jenom získat. Nepřerušuj hru. Tato zajímavá hra je pouze pro muže středního věku. Hlavní pokyny. Pošli kopii tohoto textu 7 svým kamarádům, o kterých jsi přesvědčen, že hru nepokazí. Dál. V seznamu 7 jmén škrtni první uvedené jméno a na závěr seznamu uveď svoje jméno a adresu. Dál. Sežeň dostatečně velkou krabici. Zabal svou manželku, přítelkyni nebo partnerku do této velké krabice. Nezapomeň na dírky ve víku, aby se neudusila. Prosím vás, to je volitelný tenhle bod. Jestli kdo nechcete, nemusíte. Jo. A krabici pak pošli poštou tomu, kdo byl v seznamu na prvním místě. V okamžiku, kdy se dostaneš na první místo v seznamu ty sám, obdržíš poštou 823 543 kusů žen. Jak to krásně napsal. Kusů, prostě kusů žen. A dle statistického normálního rozdělení musí v tomto souboru být minimálně 0,5 Miss České republiky. Ahoj, já jsem Dan. Ahoj, já jsem Miss České republiky. 4,5 modelek, 463 nymfomanek, 3234 skutečně hodně perverzních žen, 20 198 multiorgastických žen, to nevím, co je, ale zní to dobře. Co to je multiorgastických? Je to stejný jako multiorgasmických, nebo ne? Vy se smějete, ale tak co to je? Vy jste dal takhle rukou, vy se hlásíte, ne, to je cigáro. Co je to multiorgastický, kdo to ví? Ticho, dobře, jsme nevzdělaný a nechodí nám spamy, rozumím. A 40 396 bisexuálek, což je dohromady vzato 64 296 žen, které jsou 100% žhavější než to, co si odeslal ty. Ale to nejlepší, to teprve přijde. Ta tvoje mezi nimi zaručeně nebude. Teď je to varování. V žádném případě nepřerušuj řetězec. Muž, který tento e-mail poslal pouze 5 místo 7 svým kamarádům, dostal poštou zpátky svoji starou. Včetně jejího obstarožního župánku a trvalé migrény.
teď je ta odměna nakonec, zatímco píši tento e-mail, chlapík, který byl v seznamu nade mnou, si už užil s 837 ženami a leží po těžkém vyčerpání v nemocnici na rehabilitaci. No taky bych si dal rehábko. Mezi tím se před jeho pokojem nahromadilo dalších 452 krabic. Musíš mít jenom trpělivost, opravdu to funguje. To je možná jenom, prosím vás, jediná věc, dělejte tam ty dírečky do těch krabic, ať mi nechodí samý zdechliny. Dík, ahoj.